Tak Brašule! Nogalieta, tak Peťánku, vítej mezi námi náctiletými. Já vlastně, když to čuju pozáno, tak patří mezi vaše děti. No, tak, skolik dělá šampanský sen? Tak se na to šampáň, no. Takhle použijeme tyhle skleňky. Tak Peťo nějaký. Tak Peťo, vlastně. Již jsme si počkali na ten správný čas, jak se cítíš? No, cítím se dobře, akorát skončila ta iluze, že jo? Tím, že jsem pořád s vámi, jak jsem si myslel, jak mi pořád 30, ale... Už je ti 18. Dneska mi to připomnělo, že to je velký 5-0. Ale Peťo, víš co? Abrahamoviny jsou tady. Kaž? Jsi pořád úplně o stejně starší jako my. Já jsem sekundo. Neboj. Nikam nám neutíká. Říkal jsem si, jak nebudu bilancovat, ale prostě... A proto bych bilancovat, prosím tě. Peťák? Tak mám už všichni. Ještě další, no. Honzíku, co ty? Já taky. Máš slav s tekutem slavu? Tady ještě jedna, hele. Tak na Peťu si dáme taky. Dejte mi do ruky, ať můžu filmovat. Tak pane kameramane, aby se vám netřásla ručička. Ještě pro Petra Klika. No, to je všechno. Tak. Takže přátelé, děkuji za... Toto jsou vlastně neoficiální festivity mého narození, počty oficiální budou asi tak v polovině ledna, budete upozorněni mailem v Praze. Bude to, doufám, veliký, sjedeme se jako ve větším množství než tady tom, ale je to super trávit ty chvíle s vámi, protože jste moji nejbližší přátelé. Mám vás rád, množte se a... Radujte se. Čau. Nevadí ti, Peťánku, už budeme mít kluky. Čau. Peťa. Na budeš tam mít tu Andrew? Uvidíme. Tak na Peťánka a jeho nikdy nekončící potenci. Tantrický mistr. A dáme potom, že si bez polírové pusy budou a můžete si, dárek, to, můžete si stopnout do kolečka a dokovať to Petra nepřestane bavit, jo? Tak co ty, Johnny? Tak. Na zdraví. Petře, samozřejmě víme, že ty prostě se všechno máš. Mocný muž s patřičnými statky a všechno již máš, tak proto jsme ti dali prázdnou tašku. Aby si jí naplnil. Já jsem spíš takovou jako symbolikou, které jsme, aby si něco užil. Třeba, co by si nevěděl úplně sám asi. Já jsem to podíval. Vlastně. Jak chceš? Jestli to je skákání paráky, tak já zavím. No ty jo! Kdo ti to řek? Já to nevím, ale... Jo! Jo, škola smeku, děkuji. A na kameru nám to ukážeš? Určitě, škola smeku. Jo! Pizza, pizza, Paříž. Takže jako, tu budeš všude tam, kde jsou ty věžičky, budeš jako Big Ben. Odrifta Eiffelovka. Odrifta Eiffelovka. No takže, hele, za dalších Abrahama ti dáme teda v školu driftu, no. Jako bylo to už jenom. Bylo to udobříš, jo. Děkuji moc. Dobré, přátelé.